Dobrý den, vítám vás u hodiny Fyzikář jako youtuber, kterou vás budu provázet. Když se takhle projdete po vašem domě a zjistíte si třeba, když byste měli hlídat nějakého svého sourozence, tak zjistíte, že tam je, nebo sourozence, nebo dítě, někdo svěří dítě, tak zjistíte, že tam je celkem dost nástrah. Třeba tady hnedka vidíte nástrahu, dítě se může popálit. A nebo v kuchyni najdete zase ještě jinou nástrahu. No, není toho tam teda tolik, jo, ale třeba takový ostrý nože, to taky není nic jen tak. Jenže takovéhle věci dítěti vysvětlíte celkem jednoduše a nemáte s tím zas takový problém. Jenže v domě na vás číhá ještě jiná nástraha. Je tady elektrická zásuvka. A samozřejmě jako věc, která je tajemná a někde a říká někdo nesahej na to, tak to samozřejmě dítě zajímá. A když ve chvíli, když řeknete nesahej na to. A proč? V hodině jsou využity krátké klipy, které byly staženy z internetu. V rámci výuky můžete taková videa, klipy i obrázky využívat zdarma díky ustanovení autorského zákona. Ozve se vám tohleto. To je otázka, která opravdu člověka jen tak znejistí, obzvlášť když se objevuje v podstatě opakovaně. Vy třeba řeknete, tak já nevím, tak co bychom takové holčičce mohli říct, proč se nemá dotýkat zásuvky. Zkuste mi napsat, co bychom této dívce řekli. Proč nemá sahat do zásuvky. Jo, já bych třeba řekl, že je to nebezpečný. A proč? No, tak jo, tak to je nebezpečný. A proč? No, protože by ti to mohlo něco udělat. A proč? A zase máme, a proč? Tak zkuste mi napsat, co byste této dívce napsali. A já mezi tím mě napadla ještě jedna věc, že bychom mohli zkusit pro odstrašení dítěte docílit toho, že bychom třeba ukázali, proč se to nemá dělat. No, tady máme třeba pána, který si sestrojil takovou zajímavou kytaru, elektrickou kytaru, prostě ji zapojil do zásuvky. No, ale zase na druhou stranu, když něco takového uděláme, nebo dítěti ukážeme, možná, že ho navedem, že si řekne, to mě docela zajímá, to bych možná mohl zkusit. Tak nevím, jestli ostrašující příklad je ideální. Tak já se podívám, co jste mi tady napsali. Pro komunikaci s žáky během hodiny je využit chat v YouTube. Prostřednictvím streamovacího nástroje StreamYard může učitel vybrané příchozí zprávy zobrazit přímo v obraze a reagovat na ně dle potřeby. Tak, Ela mi píše, protože tě to může kopnout. Super, tak v tu chvíli si myslím, že vás čeká tohle. A proč? Kopnout, no. Máme tady ještě nějaký tip, co bychom tomu dítěti mohli říct? Tak, protože můžeš dostat ránu elektrickým proudem. Tak, takže dítě si představuje, že tam je někdo, kdo tam kope, nebo tak dále. Dobře, můžeme dostat ránu elektrickým proudem. A proč nám ten proud dá ránu? A proč? Dřív nebo později nás takové to krásné a milé dítě možná trošku začne rozčilovat a my přestaneme být trpěliví. Tak pojďme se na to podívat z druhé strany. Pojďme začít přemýšlet o tom, co vlastně tam vevnitř je. Tak je tam nějaká elektřina. A za všechno, za tohleto, za veškerou elektřinu, může tento nevinný kamarád je elektron. Ten elektron má tu vlastnost, že je záporně nabitý. To znamená, že když někde těch elektronů je hodně, tak se začnou od sebe odstrkávat. Oni se začnou od sebe odpuzovat a v tu chvíli chtějí někam pryč. Někam se vytlačují ven. Ty elektrony jsou vlastně v podstatě všude, veškeré hmotě a v kovech,
ve všech kovech jsou úplně svobodně volní a tam se to odpuzování projevuje nejvíc. A první, kdo si takovéto věci všiml, byl tento pán. Tento pán se jmenoval Alessandro Volta a ten vlastně si na svých pokusech, když zkoumal svět kolem sebe, zjistil, že existuje nějaký elektrický působení, on to zkoumal na žabích stehynkách, které se mu začaly z nenadání hýbat. Takže elektřina působí na žabích stehínka a proč by taky nepůsobila samozřejmě na nás. Ale jak si to jako představit? Jak samozřejmě nějaký elektron, nějaký částečky, něco se někam tlačí, ale jak si to vlastně představit reálně? No, taková dobrá pomůcka je třeba voda. Když máme někde nějaké velké napětí, mohlo by to odpovídat vysoké hladině vody a ta voda se vlastně tlačí ven. Takže v levé nádobě máme to napětí vlastně větší a v pravé nádobě máme to napětí menší. Takže když my v podstatě uvolníme ty kohouty, tak nám ta voda bude se tlačit víc ven. Normálně tomu říkáme tlak vody, známe to z kohoutku a v podstatě velmi podobně funguje právě to napětí, který vzniká díky těm elektronům, že ty elektrony se odpuzují a tlačí se někam pryč ven. A ve chvíli, kdy my tyhle dvě různé hladiny propojíme, tak v tu chvíli nám v tomhle případě voda, ale v případě elektřiny ty elektrony začnou cestovat. A my tím můžeme začít něco pohánět. Můžeme se vytvořit nějaký celkem jednoduchý obvod. V tomhle obvodu mám baterku a tady mám vypínač. A ten vypínač, když zapnu, tak se mi rozsvítí žárovka. A když zase vypnu, žárovka se mi vypne. Takhle můžu střídat, zapnu, vypnu. To znamená, že ve chvíli, kdy vlastně zapnu tu žárovku, tak ty elektrony mě začnou v podstatě z té baterky cestovat tím obvodem do té žárovky a zpátky do baterky. V podstatě, tak jak jsme to viděli v těch dvou hladinách, který jsme mezi sebou spojili. No, a já mám na vás teďka otázku. Jak rychle si myslíte, že takový elektrony se v tom obvodu pohybují? Jak rychle v tomhle obvodu se hýbou ty elektrony? A můžete si to zkusit nějakým způsobem promyslet, čemu byste to přirovnali, jo? Jestli se pohybují rychle jako tryskáč, nebo jestli se pohybují rychle jako leopard, nebo jako třeba světlo, nebo jestli se pohybují rychle jako slimák, jako třeba hlemýšť a tak dále. Zkuste mi do komentářů napsat, jak rychle se elektrony v obvodu pohybují. Daniela si myslí, že se pohybují rychlostí světla. Dobře. Máme tady mistra Šimona, který říká, že rychleji jak světlo. No tedy. Pak tady máme Elu, která říká, že se budou pohybovat rychlostí světla. Tak máme tady ještě nějaký další tip. Vidím, že vás sleduje 9, tak se nebojte napsat odpověď. Vidím, že jste velmi opatrní. Buď je tady nějaký problém s psaním, a nebo si netroufáte říct. Myslím, že pokud se pokusíte něco typovat, bude to samozřejmě lepší, protože ve chvíli, kdy něco typujete, tak se u toho samozřejmě dobře učíte, anebo to víte a přijde vám to příliš jednoduchá otázka. Prostřednictvím otázek můžeme žáky aktivizovat. Pomoci jim lépe udržet pozornost, zatraktivnit hodinu a podpořit proces učení.
Já tedy nebudu vám to teďka říkat sám, ale já to vysvětlení udělám za pomocí jednoho závodu. Do tohoto závodu se přihlásili 2 šneci. Tyto šneci jsou nejrychlejší na světě. V roce 1999 byl tento šnek zjištěn, jak rychle se pohybuje, a máme tady ještě dalšího šneka, který se pohybuje 13 palců za 2 minuty. To byl šnek z Guinnessovy knihy rekordů. A teďka pustíme vypínač, odstartovali jsme, šneci se dávají do pohybu a podívejte se, jak rychle se ten elektron v obvodu pohybuje. Zrychlíme to. Vidíte, že ten elektron se pohybuje ještě daleko pomaleji než šnek. No jo, ale jak je to možný, že když já zapnu vypínač, tak okamžitě začne protékat elektrický proud. Okamžitě se mi rozsvítí ta žárovka. A ve chvíli vypnu vypínač, tak ta žárovka okamžitě zasne. Musíme si ten elektrický proud představit, že vlastně v tom vodiči přímo ty elektrony jsou. A je to, jako by byly v nějaké trubičce. Takže když my nakonec té trubičky přidáme jeden elektron, vtlačíme ho dovnitř, tak na druhé straně nám druhý elektron okamžitě vyskočí. Takže vlastně ten účinek toho elektrického proudu je prakticky okamžitý, ale ten samotný elektron skrz ten vodič se pohybuje velmi, ale velmi pomalu. Tak to už jsme se dozvěděli něco o tom, že existuje nějaký proud. Můžeme se na to podívat ještě na jednom. Tady mám pro vás připravený takový obrázek, takže takhle vám ho sem dám. Máme tady nějaký elektrický obvod. A v tom elektrickém obvodu máme právě ty elektrony. A představte si, že ten pan, máme tady pana Volta, a ten pan Volt, jelikož je to napětí, tak nám vtlačuje ty elektrony dovnitř do toho vodiče. A pak tady máme na druhé straně pana Ampéra. A ten pan Ampér dělá zase jinou věc. Pan Ampér nám počítá. Počítá, kolik z těch kuliček projde za sekundu. Když máme jednoho pana Volta, který nám tady tlačí, tak pan Ampér napočítá 1. Co když já přidám sem druhýho pana Volta, který tady bude tlačit společně? Kolik těch ampérů nám tady vyjde na druhé straně? No, vyjdou nám 2 ampéry, že jo? Protože budeme mít dvojnásobek toho. Takže tady máme 2 ampéry. Takže to je úplně jednoduchý. Čím víc tady nám pan Volt tlačí, tím víc ampérů na druhé straně spočítáme. Elektrický proud 2 ampéry, elektrické napětí 2 volty. Ale my musíme myslet ještě na jednoho pána, který se nám tady objevuje, který má co dočiní a má co k tomu mluvit. A to je tady ten pán. Tomu pánovi se říká ohm. A ten ohm dělá ještě jednu věc. On nám tu trubku tak trošku škrtí. Takže on znesnadňuje pohyb těm elektronům směrem k panu Ampérovi. Takže ve chvíli, kdy nám tlačí jeden pan Volt, jeden pan Ohm mě přiškrcuje tu trubku, tak pan Ampér napočítá představte si jednu tu kuličku za sekundu. Co když já teďka tady
přidám a budu tady mít 4 pány volty, ale zároveň začnou škrtit dva pánové ohmové. Při výuce jsou použity podobizny fyziků, podle nich jsou jednotlivé jednotky pojmenovány. Díky tomu si je žáci snadněji a trvaleji zapamatují. Jednoduché nákresy také pomáhají lépe pochopit probíranou látku. Chtěl bych vás poprosit, abyste mi do komentáře napsali, kolik kolik ampérů spočítáme na té pravé straně. Zkuste mi napsat, kolik těch ampérů tam budeme mít. Tak a už tady máme první odpověď, 2 ampéry. Ještě někdo má nějaký tip? Takže Ela tipuje, že to budou 2 ampéry. Tak, Věra také odhaduje 2 ampéry. Šimon také 2 ampéry, Daniela také 2 ampéry. Takže se shodneme na tom, že by to byly 2 ampéry. A já vás musím pochválit, ano, správně, jsou to 2 ampéry. 4 tlačí, 2 blokují, vycházejí nám 2 ampéry. Co když to otočíme? Co když já budu blokovat 4 ohmama, ale budou tlačit i pouze 2 pánové voltové? Kolik pak těch ampérů se nám tady objeví? Já vám s nimi otázku, prohodím to tady. Takže 2 voltové tlačí a 4 ohmové nám blokují. Já jsem si ještě tady všimnul, že pan Tomáš napsal desítky decimetrů za sekundu, rychlost mouchy, že se pohybují ty elektrony. Pan Tomáš byl nejblíž, takže mu v tuto chvíli blahopřeju. A teď jsem zvědavý, kolik vy spočítáte, kolik vlastně těch ampérů tady vlastně najdeme na té pravé straně. Tak a už tady máme. Super. Musíme toho pana ampéra chudáka vzít. A takhle z nějaké strany ho prostě rozpůlíme. Pojďte, pane ampére. Dáme ho muset asi nemilosrdně takhle z poloviny ugumovat. Takže opravdu naměříme polovinu toho ampéru. No a co když teďka těch voltů bude 230 a těch ohmů 150? No, samozřejmě spočítali byste to taky perfektně, velmi rychle, nicméně, no, nevím jestli úplně tak rychle, ale podobným způsobem, akorát byste si to museli takhle nakreslit. Naštěstí už nám tady někdo vymyslel jednu pomůcku. Tak, vymyslel nám vzoreček, do kterého můžeme velmi příjemně dosadit hodnoty a spočítat to. Tady máme proud je napětí děleno odporem. A v podstatě tohle jste celou dobu dělali. Akorát jste to dělali pouze takzvaně selským rozumem, že jste si říkali, aha, ten proud, ten odpor to znesnadňuje, zatímco to napětí nám tam tlačí ty elektrony dovnitř a z toho nám právě vychází ten proud. Napětí se v tomto případě značí U a odpor se značí R a proud se značí I. No a můžeme postupně přiřadit jednotlivé pány k těm daným veličinám. Tak tady mám pána volta. A ten pán volt nám tlačí ty elektrony dovnitř, vytváří to napětí, takže napětí nám vychází ve voltech. Pak máme tady pana ohma. Pán ohm nám znesnadňuje pohyb těch elektronů a to znamená je jednotkou odporu. A pak máme pana ampéra a pan ampér
je jednotkou elektrického proudu. Tak si to tam pojďme napsat. Pan volt, pan ohm. Ohm se značí řeckým písmenem omega a pan ampér. Takže proud nám vychází v ampérech, napětí nám vychází ve voltech a elektrický odpor nám vychází v ohmech. Takže takhle, pokud chceme počítat jednotlivé veličiny, tak budeme používat tenhle ten vzoreček. A zkusme tenhle ten vzoreček teďka využít. Já vám tady dám jednu úlohu. Jaký bude proud, když bude napětí 40 V a máme tady elektrický odpor 8 ohmů. Tak zkuste mi určit, jaký bude proud, když bude napětí 40 V a odpor bude 8 ohmů. Paní Věra napsala 5 ampér, perfektní. Daniela napsala taky 5 ampér, super. Takže v podstatě stačilo vydělit těch 40 děleno 8 a vyšlo nám 5. Takže 5 ampér je ten proud. Takže v tuto chvíli jsme v podstatě tak trošku pochopili, co to vlastně to napětí, co to ten elektrický proud je. A já teďka mám pro vás takovou ještě speciální otázku. Já tady mám připravenou železnou vatu. Prostřednictvím platformy StreamYard je možné streamovat z více kamer, což se velmi hodí například u pokusů. A chtěl bych se zeptat, co se stane, když této železné vatě přidělám tuhle 9V baterku. Zkuste mi napsat, co se v tuhle chvíli stane. Takže tato 9V baterka má v sobě elektrony, které chtějí ven. A mám tady připravenou železnou vatu, což je velmi dobrý vodič. To znamená vodič, který má velmi nízký odpor. Když vám tady pustím ten vzoreček, tak vám může hledat co napovědět. Co když tady bude 9V nahoře, a co když tady bude velmi malé číslo? Co se v tu chvíli stane? Že nám vata začne hořet. No, tak to se těším. Máme tady další tip. Vata vystřelí. Super. Vata začne svítit, říká Tomáš. Ano, super. Tak klidně pište, co si myslíte, že se stane. A já to teďka udělám a uvidíte, jestli jsme trefili nebo ne. Takže já se pomalu blížím s baterkou k naší vatě. Dotýkám se. Ano. Vata nám začíná svítit, jak říká Tomáš správně. A když třeba té vatě přidělám sirku, tak ta sirka mi krásně od té vaty chytne. Takže máme další správnou odpověď, že vata v podstatě začala hořet. Ona se začala prudce zahřívat. Proč? No protože my jsme vlastně měli nějaký napětí, ale ten odpor byl strašně malý. A v tu chvíli nám začal protékat obrovský proud. A ten proud nám tu vatu zahřál, jak se ty elektrony začaly pohybovat skrz tu vatu a nám tak prudce zahřála ta vata, že začala hořet a začala svítit. Stejně jako nám třeba svítí ta žárovka. Tak, vatu necháme tady už doutnat. No, takže jsme si pěkně vysvětlili 3 věci: napětí, proud a elektrický odpor. Takže to máme pěkně zvládnout. A proč? Počkat. A máme tady ještě tu dívenku. A té dívence bychom měli nějakým způsobem
odpovědět, proč se nemá ty prsty do zásuvky strčit. Takže v zásuvce máme nějaké elektrické napětí, což jsou částice, které se snaží z té zásuvky dostat ven. Máme tady tu dívenku. A tak. No a ta nám chce něco provést, pravděpodobně chce někam strkat prstík. No a máme tady pana Volta, který nám se snaží právě tlačit elektrony té dívence do toho prstíku. A pak tady máme pana Ampéra, který nám počítá ty elektrony, které právě skrz tu dívenku projdou. A ten proud právě, který ten pan Ampér napočítá, ten nám vůbec není k ničemu dobrý. My totiž nejsme žárovka. A on působí negativně, pokud je velký ten proud, tak působí negativně na naše tělo. Můžeme třeba dostat křeč, nebo může něco provádět špatného s naší krví a tak dále. A náš zachránce, který nám může někdy hodně pomoct, je právě ten pan Ohm, který přiškrtí to množství těch elektronů, který by z nás mohlo projít. Jenže to, jakým způsobem ten pan Ohm přiškrtí ty elektrony, záleží na tom, jak máme vlhkou pokožku, jestli máme na nohách papuče, nebo jsme bosí a tak dále a tak dále. V podstatě se to nedá moc odhadnout. A v té zásuvce těch pánů voltů je 230, takže opravdu se hodně snaží do nás ty elektrony dostat. Takhle k té naší paní zásuvce a k naší dívence. No a jenom tak na závěr bych rád ještě řekl, že v zásuvce není úplně ten pan Volt netlačí jenom tam, ale tlačí někdy zpátky, ale to už bychom si nechali na nějakou další jinou hodinu. Prošli jsme si tady napětí, proud a elektrický odpor a já bych vás teďka chtěl poprosit, jestli byste se společně nezúčastnili reflexe. To znamená, že bychom si zkusili, co jste se teďka naučili. A uděláme to za pomocí aplikace Kahoot, takže já bych vás chtěl poprosit, abyste si zadali do svého mobilního telefonu nebo na televizní obrazovku www.kahoot.it a tam vyplnili toto číslo, které je tam napsané, nebo si ofotili QR kód. To můžete vlastně ofotit QR kód úplně rovnou a dostat se do aplikace Kahoot, kde potom si projdeme několik otázek, které nám zkusí zopakovat to, co jsme tady společně prošli z hlediska napětí, proudu a elektrického odporu. Postupně se vám spustí první otázka. K reflexi je využit Kahoot. Jedná se o velmi jednoduchý, zábavný nástroj pro fixaci učiva prostřednictvím kvízů. Tak, jak se jmenuje částice, která nese elektrický proud? Tak super, máme 6 odpovědí. Pojďme si to vyhodnotit. Tak super, úplně všichni odpověděli správně. Parádní. Pojďme hnedka na další otázku. Tak, jdeme na další otázku. Na síť o napětí 235 V je připojena žárovka, jejíž vlákno má odpor 460 ohmů. Jaký proud prochází žárovkou? Super, máme tady správně 6 odpovědí, pouze jedna chybička, tady jste si to asi trošku prohodili, ty 2 čísla, je to napětí děleno proud 230 děleno 460. Pojďme se na to podívat, jak nám dopadlo pořadí, koukám, že Ela nám to tady úplně válcuje, ale pan Tomáš na 2. místě, Daniela na 3. Jdeme na další otázku.
Tak, zkuste tipnout, jaký pán je na obrázku a zkuste to udělat co nejrychleji. Čím rychleji to uděláte, tím víc bodů získáte. Nikdo netipnul, že jsem to já, tak to mě těší. A nejvíce z vás odpovědělo ano, že je to on. Je to ten pán, který škrtí ten drát a nechce nám pouštět ty elektrony, což se v určitých případech hodí, obzvláště nám. A někdy naopak zase, když chceme velký proud, se to hodí trošku méně. Tak a jdeme dále. Pojďme. Tak. Která veličina škrtila proud elektronů? Tak super, tady úplně jednomyslně, skvěle. Takže máme tady, jsem rád, že víte, co je to odpor. Víte, že to teda škrtí ten náš proud elektronů a pojďme si to do finále dát. Tak, zkuste napsat, proč nemáme strkat prsty do zásuvky. A jsem zvědavý na vaše odpovědi. Skončili jsme to a máme tady 4 tipy. Protože nás to spálí, dostaneme ránu, bolí to, jsme vodiví. Je vidět, že opravdu jednoduše na tuhle otázku odpovědět nejde. A proto je potřeba se té věci rozumět, aby jsme tomu dítěti mohli odpovědět s nějakým vysvětlením. Protože, a vůbec i sobě, protože tyhle ty věci, které jsou hodně abstraktní, jen tak jednou větou neřekneme. Protože nás to spálí. Spálit nás to samozřejmě může. Protože dostaneme ránu. Dostaneme ránu je hodně obecný, bolí to, s tím rozhodně souhlasím, protože elektrický proud působí na naše nervy a bolí to a pravda, jsme skutečně vodiví. Tak. A pojďme si to společně vyhodnotit. To už je jen takový bonusek. Tak blahopřeji Daveovi, blahopřeju Ele, která je na druhém místě a na prvním místě blahopřeju Tomáši C, který nám to zvítězil, ale samozřejmě ještě Daniela a Soty. Samozřejmě tohle je takový vítězství spíš sami pro sebe, se ohodnoťte. Díky moc, že jste hlavně soutěžili, díky moc, že jste odpovídali a že jste se zúčastnili této hodiny, protože bez této hodiny by to samozřejmě vůbec, kdybyste tady nebyli, tak by to vůbec nemělo žádný smysl.